dobrý den, chtěl bych se vám představit, jmenuji se Vít Procházka a včera, to jest 19. března letošního roku, jsem zahájil protestní hladovku tady před úřadem vlády České republiky a vysvětlím vám, co mě k tomu vedlo. Nebo respektive nejdřív vysvětlím, proč jsem ji teda zahájil. Nevěřím těm lidem, co jsou vevnitř. Dnes a denně mě přesvědčují o tom, nejenom mě, ale nás všechny, o tom, že nejsou kompetentní k tomu, aby vládli. Jsou to lidé, kteří jsou nemocní. Jsou to lidé, kteří onemocněli z peněz. Onemocněli mocí. A proto nechci, aby mi tady ty lidi vládli a budu tady sedět do té doby, než se s náma začnou bavit veřejnoprávní média, protože nedostáváme v nich prostor. Jsem rád, že můžu učinit tady to prohlášení, aspoň prostřednictvím tadyhle toho média, za to děkuju. A teď vysvětlím, co mě k tomu vlastně vedlo. Takže mě bylo v roce 1989 16 let, takže dospělej jsem nebyl, ale zase na druhou stranu nebyl jsem až tak malej, abych si to nepamatoval a poměrně dobře. A když si vemu ten vývoj od toho roku 89, co se tady všechno událo, v 90. letech restituce, privatizace, začaly tady mizet továrny, firmy, začaly mizet zemědělské podniky, všechno tady začalo krachovat. Nic se nedělo, pořád lidově řečeno ticho po pěšině. Pořád se nic nedělo, přišel rok 2000, 2024, najednou máme rok 2012 a je vlastně 23 let od té doby, 23 let od té doby, co se tady to všechno odehrálo. A když se podívám zpátky, tak vím, kdo byl 23 let prezidentem, kdo byl předsedou vlády, kdo byl předseda senátu, kdo byl předseda sněmovny, kdo byl předseda vlády, kdo byl poslanec, kdo byl senátor. A na začátku těch 90. let nám slibovali demokratický a svobodný volby, tak jsem uvěřil tomu, že opravdu ty lidi, kteří se dostanou k moci, že to myslejí dobře, ale za těch 23 let mě vlastně přesvědčili o tom, že lhali. Já když se podívám těch 23 let zpátky, tak ať vládli ty zleva, nebo zprava, nebo zprostředka, tak všichni kradli. Všichni kradli. My jsme si ty politiky zvolili proto, aby spravovali tady tu zemi. Rozkvětu, spokojenosti lidí a prosperitě. A když se podívám na to, že tady máme akorát obrovský státní dluh, jsou zadlužený rodiny, důchodci, mladí lidi, všichni mají obrovský dluhy, lidi skáčou z oken, protože je nahánějí exekutoři, tak jsem opravdu přesvědčený o tom, že ty politici nám opravdu lhali. A z toho důvodu já tady sedím a budu tady sedět do té doby, než to neveme někdo na vědomí. Takže já jako občan tady té republiky jsem zvolil extrémní, asi pro někoho, ale jediný řešení. Třeba spousta lidí mě bude považovat za blázna nebo ne moc normálního člověka, ale já nic nemám, já se jim nemám jak postavit. Já tady nic nevlastním, nemám žádný donucovací prostředky. Já jsem sem přišel jako obyčejný chlap, který už tady toho má plný zuby. Takže já to považuji za jedinou možnost toho, aby se ty lidi prostě probudili a aby si řekli, že už nám to opravdu tohleto všechno stačilo. Někdo samozřejmě může pokládat argumenty toho typu, že na podzim zase budou nějaký volby, ale vrátím se k tomu, co už jsem tady řekl, že za těch 23 let my všichni potvrdili, že kradou a já budu mít právo volby, ale zase opět z těch lidí, kteří tady jenom kradli. Takže když půjdu na podzim k volbám, tak tam budou pořád ty samé strany a tyhle strany, ty lidi v těch stranách všichni kradli. Tak mi nevím, můj zdravý selský rozum říká, že prostě co politik, to zloděj. Politik rovná se zloděj. Bohužel je to smutný, jsou to taky jenom lidi, ale opravdu peníze je prostě přemohly a ve finále nejsmutnější na tom je, že oni ani nevládnou politici. Vládnou lidi, o kterých se nám ani nezdálo, vládne finanční systém, vládnou banky a nadnárodní korporace. Ty ovládají celý svět a těm patříme, oni nás vlastní, my už jsme otroky tady toho systému. Tak ještě jednou díky za pozornost.